Že totíž. Lovci. Držím tě. Týká do oka. Každý proto tě, jak tě budu držet. A ty mě neudržíš, tak držím. Zatáhej tam mě. Trochu. Já už ho neudržím. Já jsem měl kutě pustit normálně. Metal kanibář. No. Já to nedokážu. Kuky, šáhni tam ty. Ne, jo, já šáhni tam. V zájmu prdele tam šáhni. Mám ten klacek, pánové. No ten klacek, hoď to tam, pak to vytáhni. Výborně, ano. Čouda, skvělé. Chytaný jsou ten klackem, no hele. No, tohle už jak už u nás ocasem. To je super, no, že jak nám ocasem. No piče, pojď sem. Já tě držím, neboj. Až tam spadne. Kristannoho. Čoudáko, mě to nevadí, že mě držíš, ale vadí mi to, že jsi poloviční, jo? No. No, pojď. Vytáhni to. Tak to tam nebudu. Jo, to? Tak. A jako nedosáhnu, co to říká. Co si kleknul? Pojď, pomůžeš mi ho držet, on teď už tam došáhne. Dej to sem. Bude tam nějaký petky, vole. Hej, to tam nějaký smačky, vole. To piči, neklačte. Ne, vole, klekni si, vole. Si klekat nebudu, vole. Stejně už jsi za stranek. Ty vole. Jaký kámen za ní hodit? Teď to co natáhne. Jako když jsem tě držel jenom já úplně. Vole. Něco, něco. Je to v prdeli. To dáš, kurňa, přestaň nějaký lovit. Ty můj taj, vole, ne? Vatky nebude držet. Teď mu to úplně. Tak teďko nám dělá návazec, ano. Ano, Adam! Měl to být. Nevěděl! Ty vole. To je náš jediný velký klacek. Tam v píči, vole. Je to v píči. Ticho už nedostanem. Kolik je? Čouda. Děká. Kolik je, vole? Nemáme tam